jsem Ivan Bartoš a tohle je Vítek a jsme lídři koalice Pirátů a Starostů pro nadcházející volby a zdravíme vás ze Středočeské Kutné Hory. Řekli jsme si, že s vámi budeme pravidelně řešit, co nás štve, co nám zvedá tlak a takové věci, které je potřeba opravit, aby tahle země zase měla budoucnost. Chaos v řízení státu, obrovské množství šíleně složitých pravidel, která si mnohdy navzájem odporují. Zaostáváme za zbytkem Evropy v úplně běžných věcech. Třeba teď modernizace dálnice D1. Vláda bude stříhat pásky, blíží se volby. Ale myslíte si, že ta D1 je opravdu dodělána? Třeba takový most u Mirošovic, protihlukové stěny. Najednou se z projektu vzali pryč, aby se ta páska mohla přestřihnout. Ale ono stačí se podívat za hranice. Stačí jet do Polska, stačí jet na Slovensko, do Německa. Jak tam vypadají silnice? Hrozně nám vadí, jak stát buzeruje lidi. Buzeruje zbytečnými papíry, zbytečnými razítky. Určitě si všichni pamatujeme, jak stát umí zakleknout na podnikatele, zničit jim jejich biznis. To se u nás v České republice děje docela pravidelně. A potom chceme vyšetřit, kdo otrávil Bečvu. A ihle, to nejde. Zřídit vyšetřovací komisi, to je něco, na co se prostě a jednoduše nepřistoupí. Suma sumárum, žít v téhle zemi fakt není žádná velká radost. My jsme samozřejmě jako opoziční strany 4 roky dělali vše, co jsme mohli. Jenom nedávno se nám podařilo zablokovat zákon, který měl zvyšovat podíl biopaliv v naftě a v benzínu. Nejenže to byla naprostá pitomost, ale každému by to zdražilo benzín a naftu až o 2 koruny. A kdo by na tom profitoval? Překvapení. Jeden z největších výrobců biopaliv v České republice je právě Agrofert. Firma, kterou pan premiér rozhodně nevlastní. A když už jsme u toho šikovného vydělávání peněz na lidech, chtěli jsme zřídit vyšetřovací komisi. Proč stát naše peníze utrácel tím způsobem, že třeba respirátory kupoval za 700 korun za jeden kus? Proč se chaoticky zavíraly provozovny? Proč se chaoticky bez systému a nějaké vize pro rodiče a děti zavíraly školy? A ejhle, neprošlo to. Kdo to zablokoval? Ve sněmovně při hlasování. ANO a komunisti. Jaké překvapení. Chtěli jsme také projednat zákon, který by ukládal politikům a úředníkům, včetně těch z prezidentské kanceláře, evidovat schůzky a setkávání s lobbysty. No a ten zákon se také neprojednal. Tentokrát ho zablokovali hlasy TOP 09 a ODS. A to bylo vážně překvapení. Ale něco se nám fakt povedlo. Protlačili jsme sněmovnou zákon, který konečně zatočí s energošmejdy, s takovými těmi podivnými lidmi, kteří zvoní za dveřmi a dávají většinou těm starším spoluobčanům ty šíleně výhodné smlouvy. A občas to dopadne tak, že tito lidé skončí v exekučních pastech. V dluhové pasti, z které se nedostanou. Já jsem moc rád, že máme poslance jako Honzu Farského nebo Lukáše Koláříka, kteří s touhle šílenou hydrou zápasí. A já doufám, že ji brzo i porazí, protože systém exekucí v České republice přesně ukazuje, jak se tenhle stát lidem chová. V Česku státu až tak moc nezáleží na lidech. Někteří si ho zprivatizovali sami pro sebe a z lidí a nás udělali svoje rukojmí. Místo zjednodušení daní se tady zaklekává na podnikatele. A ministryně Schillerová, ta si klidně řekne, že s tím obrovským dluhem, který Česká republika má, dokáže žít. Ale my s ním nemusíme žít. Naše děti a možná jejich vnuci. A s tím musíme něco udělat. Chtěl jsem se zeptat současného pana premiéra, který měl kandidovat ve Středočeském kraji stejně jako já, proč se nakonec rozhodl jinak. Tvrdí, že se chce utkat přímo s Ivanem Bartošem, který je kandidátem na premiéra. A já si myslím, že si Andrej Babiš zase opět vymýšlí. Má jenom strach. Má strach, že by ve Středočeském kraji prohrál. Protože tady už ANO, symbolizované hejtmankou Jermanovou, plné papalášských manírů a rozhazování, prohrálo. V krajských volbách ho porazili právě Starostové. Skončili dokonce až na 3. místě. Zeptáš se ho na to ty, Ivane? No já bych se chtěl hlavně zeptat Ústečáků, jak se jim žije v kraji, kde vládne ANO. V kraji, kde třeba v době koronavirové krize vakcíny dostaly přednostně nemocnice, které byly ve městech, kde ANO vládne. Ty vole, ANO strikes back, ty vole. Tak tam vypli prout. Hele, já nechci být paranoidní, tak to bude muset asi dotočit venku.
Hezky, outdoor. Přesunuli jsme se ven a máme štěstí, že tady mají takovouhle super zahrádku, protože když se něco nedaří, je důležitý najít okamžitě nějaký správný řešení. Takže proč jsme tady? Já jsem se předtím ptal Ústečáku, jak se jim žije v kraji, kde vládne ANO, kde v době covidové krize vakcíny dostaly přednostně nemocnice, které jsou na ANO napojené. A co si třeba myslí o tom nápadu, že pan premiér chce vybudovat v Praze centrální velký onkologický centrum? Myslíš to centrum, o kterém sami lékaři říkají, že zhorší dostupnost péče pro onkologicky nemocné pacienty v regionech? Přesně, nejen, že by se ještě víc zhoršila dostupnost péče v regionech, ale tenhle ten nápad vymyslel pan premiér Babiš, který přes svý fondy vlastní 20 klinik v České republice spolu s bývalým ministrem Arnbergerem, který se ani nepamatuje, že má 10 nemovitostí. A co vymysleli? No, že to bude na místo traumacentra, který v Praze slíbili ve Vinohradské nemocnici. A to je špatně. Tomu říkám fakt promyšlený plán a kvůli podobným plánům v době pandemie zemřelo těch 30 tisíc lidí a to nám je vážně líto. Takhle má tato vláda zdravotnictví pod kontrolou. A třeba je to celé promyšlené jinak. Neměla by náhodou stavbu onkocentra financovat Evropská unie z dotací? Protože v odklánění dotací to má náš pan premiér opravdu velikánské zkušenosti. Nikdo netušíme, kolik různých rytigů už zase čeká na svoji šanci přisát se na peníze, které mají do zdravotnictví. A oni ani nemusí čekat někde za rohem, protože dneska se korupce stala systémovým prvkem. Vzpomínáte si na deníček pana Faltýnka, jak si tam zapisoval, kolik z čeho peněz má. Hele, dřív se aspoň ty politici snažili tohleto skrývat a teď se to děje veřejně, to vám to nevadí? Protože korupce normálně prorostla do systému jako nějaká zhoubná nemoc a dokud se těchto parazitů a tasemnic nezbavíme, bude naše země pořád zaostávat. A dokud budeme živit tyhle tasemnice napojený na veřejné finance, tak budou jenom tlousnout a tlousnout. A to přece nechceme. Už stačilo. Naštěstí budou brzo volby a volby jsou šance. Šance tuhle zemi vyléčit a vrátit ji zase budoucnost. Naplno se rozjela kontaktní kampaň. Ivan, já, ale všichni naši kandidáti teďka budou v ulicích, budou jezdit za vámi. Podívejte se na náš Facebook, na všechny naše sociální sítě a zjistěte, kde zrovna jsme. My jsme připraveni se s vámi bavit, nejenom ve volební kampani. A jsme připraveni na otázky, které třeba nebudou příjemné. My se nebojíme. A těšíme se na to, že se společně setkáme třeba v těch ulicích. Mějte se hezky a naschledanou. Naschle.